Milé čtenářky a čtenáři, na začínající sichravé dny jsme pro vás připravili slavné dílo Neila Gaimana a Davida McKeana s názvem Signál a šum. Příběh vypráví o umírajícím režisérovi, který si v hlavě vytváří film, který už nikdy nestačí natočit. Tato situace ho nutí zamýšlet se nad tím, co je v lidském životě důležité, signál, a co je jen šum. Autoři použili velmi trefně tento technický příměr. V tomto díle poznáte Neila Gaimana z jiné stránky v reálném tragickém příběhu, do kterého ale společně s Davem McKeanem vnesl svou neuvěřitelnou imaginaci. Dave McKean rozehrává na stránkách knihy surrealistický vír temných kreseb, koláží i různých šumů, a to jak v obraze, tak v textu. Jedná se o nejoceňovanější dílo vzniklé ze spolupráce obou autorů. Příběhu předchází několik předmluv a mikropovídky Vymazat, Dekonstrukce a Fear Mauren. Příběh Signálu a šumu se dočkal několika reinkarnací, o kterých si povíme více ve druhé části videa. Pro naše vydání vytvořil Dave McKean zcela novou obálku a dokonce i český logotyp. Na tomto místě si dovolím ale dvě upozornění. Příběh je velmi emocionální, sám jsem ho rozdýchával několik dní. Pokud máte osobní zkušenost s nějakou zhoubnou nemocí ve svém okolí, přistupujte k téhle knize prosím opatrně. Dále upozorňuji, že se jedná o umělecké dílo, vyžadující aktivní přístup čtenáře, který musí být ochotný se nad tímto dílem zamýšlet a tak nemusí sednout každému. Upozorňuji na to, protože cílem našeho nakladatelství je mít spokojené čtenáře a nikoli prodat každému všechno. Ještě dodám, že Signál a šum vychází společně se sci-fi dvojknihou Oddělení H ve druhé polovině října. Signál a šum vyšel poprvé v roce 1989 na pokračování na stránkách časopisu The Face. Jeho další inkarnací bylo upravené souborné vydání z roku 1992. Po kritice bylo do děje zapracováno více šumových scén a byly přepracované některé stránky, které pro šibeniční termíny vycházení na pokračování v časopise potřebovaly upravit. V roce 2006 připravoval Dave McKean nové vydání, ale zjistil, že se ztratily litografie a když byly nalezeny, byly v katastrofálním stavu. Nezbylo mu, než z neprodaných originálních kreseb sestavit knihu znovu. Přidal také závěrečnou kapitolu Millennium. Naše vydání je upravenou verzí z roku 2006 s novou obálkou. Signál a šum se dočkal v roce 1996 rozhlasové adaptace BBC, která byla v roce 2000 vydána na CD. Ta se dostala do rukou producenta mimo jiné filmu Jana Švankmajera, Keita Griffise, který Davea přemluvil k napsání scénáře filmu. Z něj vznikl bohužel jen 12-minutový demosnímek. Ten budete moci zhlédnout na Blu-rayi, který bude součástí knihy Krátké filmy. Doufáme, že se nám ji podaří vydat v příštím roce. Dave McKean v předmluvě osobitě vyjadřuje svůj vztah k Signálu a šumu. Před smrtí se pokusím vytvořit ještě alternativní závěrečnou kapitolu, kterou si nechám vytesat přímo na náhrobek. A pokud si chcete dozvědět další informace nejen o Signálu a šumu, ale i o dalších komiksech, které vydáváme, navštivte naše webové stránky.